Vítejte a máme tu pro vás další představení produktu z našeho portfolia. Tentokrát jsem si pro vás připravil opravdu skvělý přístroj a to je digitální výškoměr od švýcarské společnosti TESA. Jedná se o modelovou řadu MicroHide. Je to přístroj, který nesmí chybět v žádné laboratoři či dílně. Podívejte se prosím na krátké ukázkové video. Věřím, že se vám video líbilo a neváhejte mne prosím kontaktovat ohledně bližších informací či předvedení přístroje přímo u vás. Děkuji a mějte se hezky.